Čau. Čau. Čus. My tady s klukama budeme skákat dneska takovou skákačku, kterou je tady přede mnou. No a před nima. Teď mám lak. Já budu skákat No, pojď. asi takhle. Bez tady tohoto debilního ukazovátka na ten meč na to. Tady postavili kámoši parkour, který je těžký a je lehký. No. Když spadnem, tak co? No, nevím. Jak chcete. Na blok, kde jsme byli, jo? Hm. Tý logo. Mám nový kompl. Kompl nemám ani 24 hodin a už natáčím. Kubo, ty pořád lítáš, ty padáš jak nic. Já jsem spadl zatím dvakrát. Já ani jednou. Já taky dvakrát. Já ani jednou. Já jsem u těch plotů už. Ty vole! Já jsem skoro na začátku. Tady se nejlíp skáče s rozběhem, protože A co si asi myslíš? 4 blok. Já jsem tady dělal z těch takých... Ne, ty vole. Teď jsem prodělal zbytečně polívku. A teď ten obskok, ten jako je... Sakra, teď jsem spadl. Tady budu hodně padat a jestli to nedám, tak... Ten obskok já ošulím. Tam mě nešel nikdy. Ty vole, proč jsem dal ten obskok, hoši? Už jsem spadl dvakrát. Já jsem dal ten obskok. Já už jsem ho dal. Jinak pardon za náš pes štěká. Jo. A jmenuje se Frodinek a je hezký. Já už tě doháním, Adame. Ty vole, to si... Jinak natáčí tady aj ten tam skoro úplně vepředu je v tom modrém skinu. Aspoň myslím ne v tom černém a ten taky teď natáčí video. A jaký máš vlastně kanál? The Dark.cz, Hedark.cz. No a já SF Gamer 789. Ty vogo, já jsem už... Já jsem za váma o hodně dál. Já to tady můžu vlastně občůrat. Počkat. To asi nepůjde. Já jsem blbý. Ale nechoďte po tom stromu, to pak není fér. Já mám stromu a chodím. Skákejte, Je. skákejte jenom po těch koblech. Byť jo. Zkažu na ten druhý plot. Já vždycky To jsem tady udělal tuhle Jsem v cíli. a plotama jsem udělal já. No, Jsem v cíli teď už. padám jak hruška, padl jsem tak 5krát už. A nevím to jistě, já jsem to nepočítal. Tak teď jdu sledovat. No, teď 6krát asi. Počkat. Teď spadnu, no. Video setting. Teď musím Yes! Ty. kontrol a tady to někde bude. No, tak tady toto nedám ani za nic. Jak to děláte, kluci? Normálně to No, se já už dá vysvětlit to. Tohle má být na F8. No, prostě, já jsem to taky na to došel sám. Jo, už to funguje, takže já jsem už došel do cíle, takže Já taky. Já ne. natáčím. To jednoduše, koukni na mě, Honzo. Jo, to je tady ten modrý, jo? Jo, Jo, je ten zelený, co natáčí. Taky. jsem hezký. Tak skákej. Yes! Chci si kouknu, jak dlouho natáčím. Já se teď nedívám. To tu není napsané. Já vždycky zmáčknu shift. 4 minuty natáčím. Však to nedávej, To Honzo, natáčí na ještě. Ale je to v hodně dobré kvalitě. To já nevím, jaké to mám kvalitě. Já tady padám jak hruška pořád. Já to mám v nejlepší kvalitě, jak to jde, a to je fakt už Jako Honzo, já přesto je nevidím. A co myslíš, že já? Když tam skáčeš jak? Já už jsem to jako doskákala, ještě si to No tak vypadni. Tímto se vůbec skáče jednou už. na kamerování. Já ti do tebe bouchnu, jo? Ne, já kameruju Honzu. Ježiš, já skačím tak blbě málo. No, už jsem spadl víc jak 10krát asi.
To je nějak vysoko. Není, musíš na tu úplně No nejvyšší. vrchní, ty to jsi tam podělal úplně, proč tam dáváš 3, když tam je jenom jedna důležitá. No jsem v cíli po asi 10. No jo, ale Honzo, to je těžší. Ale kujáku, Ale drž tlamu, vole. mě zabiješ, kujáku. Jo, Majo. Tak se rozloučíme. Hej, nezabíjejte se, ale... Jo, Kubo, co děláš, oh my Ti god. vezmu věci. Jo, jinak na tom serveru, na kterém hrajem, tak se jmenuje Fun. Dobrá, sekerka, to si nechám. Ten server se jmenuje... Jaké jsou ještě Honzovy věci tady? Jo, vezměte mi je. Já za váma doletím za chvíli. Tento server se jmenuje Fun Barba a IP budu mít na konci tohoto videa. Jo? Taky. Já nevím ještě, jak to udělat. Já jsem teď flyer poletím asi za váma. Já teď Honzo, já jsem u toho obskoku. Ty máš tak lamské brnko. No jo, jenom že chápeš to, že já jsem ho měl sundanátý a klama do mě boucháš nějakým super mečem. Hoď mi ho, dělej. Tady dole nebo mi popadá do moře. Kam to hážeš? Dobrá kamera. No, já si dám. Já... Tak a my se už rozloučíme. Jo, asi v příštím díle budeme natáčet to. Asi boj. No, Jo? nevím. Jo, půjdem do PvPčka, vám dám brnka. No já teda do PvP nejdu. Já nechci bojovat ani. Já taky nechci bojovat. Ne, v příštím díle jsme byli domluveni, že budeme stavět nějaké město. Bude to ale na více dílů. Ne, město nebudu stavět na to. Tak si nakaž. Boží. Tak se rozloučíme. Kde? Tady v cílu. Tak jo, klidně. Koupníme si sem. No, tak dělej, no. Jak to rozbil? Já? Nevím. Jak se to skopnul. Tak si sem stoupněme. To navrat. Kubo, nebouchej do nás! Já jsem bouchl nad tebe. Kubo, ty jsi postižený úplně. Nech to! Sundej si ten meč, sundej si brění, ty jsi úplně uchylný. Vem si tam jablka. Honzine, co ti Já je? se potřebuji taky dogrýfovat. No, tady máte. A nech nás, Kubo, na pokoji, Kubo. Na, Adame. Tady nás natáčíme a ty nás tady pořád zabíjíš. Boši, to video je docela zkažené. Víte to? Já nevím, spíš tady Kubou, který tady pořád nás zabíje. Tak se rozloučíme. Tak,